Čauky mělky na zdraví lidi, zdraví vás i na Deb a vítám vás u první části, teda vlastně spíš úvodu, protože tady nějak tak nic nepůjde jenom o to, o co vlastně v tom celém dokumentárním cyklu nebo seriálu, to je jedno, jak tomu budeme říkat, o co tady vlastně půjde. Celý jsem to vymyslel vlastně ze tří důvodů. Za prvý, protože jsem fakticky už nevěděl, na jaký téma bych ty videa měla točit a z hry zrovna evidentně došly. Za druhý, protože je to vlastně taková náročka za to, že jak prostě bylo to hlasování, jak prostě mohla být Resident Evil 7 v virtuální realitě nebo dvojka na PlayStationu jedničce. Tak nebojte se, Resident Evil tady přece jenom je. Ale za třetí z toho hlavního důvodu, že už Resident Evil je mezi náma tady 25 let, čtvrtstoletí a vlastně se jedná o nejlepší hru, kterou jste tady za tu dobu mohli v tom herním biznisu je prostě nejvíc populární hra, co může být. A my se prostě podíváme na ten hlavní příběh, o co vlastně jde. Ale říkám, nemyslíte si, že budu mluvit o tom, co té hře předcházelo a o nějakým tom herním producentu je to vůbec. To tady nepůjde, tady prostě fakticky půjde jenom o ten hlavní příběh té hry. A vzhledem k tomu, že je to tady už tak dost, tak to ani nestačíme projít všechny ty hry. A bude to vypadat následovně. Budeme tady mít dvě dějové linie. První bude vypadat následovně, že já prostě přečtu tu knihu z té knižní série. Ježimaria, teď už vím, že jste se všichni takhle, tak co? Ona hodlá ve videích číst? No tak to zabere teda kurňa dlouhou dobu. Ne, prosím vás, nelekejte se, to si přečtu já jenom doma pro sebe. Já tady nikoho nenutím, aby to prostě čet. Ale můžu akorát vřele doporučit. Četla jsem dva díly, třetí mám rozečené, je to fakticky super série knižní. Myslím si, že to by dovolilo ke čtení i někoho, kdo vůbec nečte. A podle toho, podle jakého dílu bude ta kniha, tak podle toho se bude hrát ta hra. Nemělo by mi to teda nic zkazit, doufám, že se mi to všechno povede, stáhnout, odehrát to, takže se to prostě ujmu dobrým způsobem, že to vezmu za správný konec a ne za špatný konec. A že to prostě pojede na drátka, že mi prostě to nic nepřekazí a že to nebudu muset předčasně celou tuto sérii ukončovat. Mám na to návody, natrénovaný to mám. Teď jenom ještě, abych to prostě všechno stál, aby to prostě šlapalo. Třeba jako za nějakou jednorázovku se mi teda peníze dávat nechci, ale říkám, nebojte se, já jsem šikovný člověk, to bude všechno v cajku. Takže první dělová linie bude podle série a podle těch knih, podle jakých budou, jak jsem říkala, podle toho se bude hrát ta hra. Takže takhle. A když se teda dostaneme do té druhé půlky, což je vlastně taková menší půlka, spíš do té druhé poloviny, teda části vlastně, to bude zase, teda půjde o dějovou linii těch filmů, která je teda úplně jiná, takže se člověk nemusí bát, že by to bylo stejný. A tu ten rok už by se taky měli na Netflixu objevit ty seriály Resident Evil, takže je vidět, že se toho roztrh pytel. Takhle se pozná, že je něco populární, že to má filmy, seriály, knihy, hadry od toho, všechno možné, co vás napadne. A to by bylo domů, tak všechno vás zítra už to rozjedeme ve velkém, podíváme se na to, jak ten celý příběh o té viru a později i G-viru vlastně začal. A to by bylo na ten úvod, tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.